Milí přátelé, ahoj! Tady je Vítek a Mína, šťastnilidé.cz a v tomhle videu my budeme zase barvit. A tentokrát nebudeme barvit trička, tentokrát budeme barvit hrnečky. My si v tomhle videu nabarvíme takhle krásně duhové hrnečky, protože tyhle hrnečky vy jste viděli u nás na videu nebo na fotkách a ptali jste se, kde jsme je koupili. A my jsme je nekoupili, my jsme si je nabarvili. Tohle je náš první duhový hrneček, který jsme dostali od Martiny. Ahoj Martino. Ahoj. A další jsme si namalovali sami. My jsme se pokusili si namalovat hrnečky, ale když se podíváte zblízka, tak tam přátelé uvidíte, že moc krásně to nevypadá, protože jsem si myslela, že je to opravdu jednoduché. Vezmete štětec barvy a barvíte, jenomže ty barvy mi z toho stékaly. Druhý pokus druhé strany, to už vypadá trošku lepší, ale přece jenom to ještě nebylo ono. No, mně se to povedlo hned na poprvé a docela pěkně bych řekl. I ze předu, i ze zadu. Vítečko, mi to šlo dobře. Tak já, když jsem viděla, že štětce mi to nejde, tak jsem potom použila houbičku, tu barvu jsem tam ťupkala a tady už vidíte, že touhle technologií se mi podařilo udělat hrneček trošičku lepší. Jo, a tohle je můj druhý pokus. Jo, krásné houbičkou. Super. A teď vám teda ukážeme, jak si takové krásné duhové hrnečky můžete vyrobit taky. Jo. Takže, co budeme potřebovat? Nejdřív budeme potřebovat hrnečky. Takže buď to si koupíte nějaký levný bílý hrneček. Jo, tady máme například takovýhle. Za 20 až 50 korun. A nebo klidně můžete vzít nějaký starší hrneček, který se vám nelíbí. Třeba jsou na něm nějaké nápisy, které už nejsou aktuální. Třeba ať žije nějaká politická první strana. Třeba. Nebo takhle, jo. Nebo bylo mi 20. Nebo tatínkovi třeba. Tak. A tenhle ten hrneček si můžete přemalovat. Tak, no a my máme hrnečky takovéhle bílé, porcelánové, takže to je první věc. Další věc, co budeme samozřejmě potřebovat, jsou barvy. Takže klasika jsou barvy PBO Porcelain, to jsou ty, které jsme používali na tyhle hrnečky a i tenhle ten je s nimi udělaný. Tak, tyhle barvy se nám osvědčily, ale my budeme testovat ještě další. Máme tady barvy, které jsme si nově koupili, barvy Pent Art Water Basset Glass and Porcelain. Je to na porcelán, na sklo a také prý drží na kov. Jo, pak tady máme žhavou novinku firmy Artemis a to jsou barvy Artemis vypalovací barva. Tak, takže vám ukážeme, jak si můžete namalovat hrnečky a zároveň otestujeme tyhle tři barvy a budeme sledovat, jak se s barvami pracuje, jak nám to s nimi jde, jak ty barvy tam drží a jak to teda potom vypálení také vypadá. Ano. A ještě než začneme, chtěl bych říct jednu věc. Oni ty barvy, všechny, doufám, že jsou kvalitní, ale nejsou tak kvalitní jako glazura anebo jako nějaký smalt. To znamená, oni se časem ošoupou. Takže tenhle ten hrneček se po třech letech takhle ošoupal, jak ho meju houbičkou, tak prostě on se ošoupá. A proto vám chci poradit jednu věc a sobě taky. Malujte to asi tak centimetr, půl centimetr od zhora, nahoře si nechte bílej proužek a malujte dolejc, abyste si tu barvu potom časem nevomili. Hmm. A já si tenhle hrneček ještě opravím. Tady vidíte tyhle ty hrnečky, my máme asi rok, dva. Tak dva spíš. Tak rok, dva a vidíte, že ze zhora, jak se to tou houbičkou drbe, jak to člověk pije a tam to drbete, tak ono se to prostě tam odrbe. I tenhle ten hrneček už také začíná se tady odrbávat nahoře. A ještě chci říct, že tenhle ten je permanentně používaný. Já si něm dělám každý den čaj, takže každodenně je ten hrneček jednou, někdy i třeba i dvakrát mytý. Tak, ještě tady koukám, koupila jsem si k tomu nějaké kontury, abych si mohla ty barvy nějak obtáhnout, ale to dost dobře nevím, jak se s nimi pracuje, nevím, jestli se vypalují, takže já ty kontury použiju až teprve potom, až ty hrnečky budou namalované, vypálené, vysušené, tak si to pak nějak dozdobím, takže to uvidíme až na konci. Jo, a pak budete potřebovat teda štětec. No, anebo použijeme takovéhle houbičky, kdyby jsme to tam chtěli naťupkat. Buď můžete takhle mít houbičky na klacku, které si koupíte. A nebo si nastříháte kus molitanu a budete to ťupat tím molitanem. A Víteček si to vyrobil i takovéhle udělátko, že si ten molitan takhle nalepil na nějaký klacík. Šikulka. Šikulka. Tak jo. No a ještě jsem si tady nachystala takovouhle starou paletu, v které si budu ty barvy rozmíchávat, protože mám jenom tři druhy.
a chtěla bych teda mít více barev, takže něco, v čem si ty barvy rozmícháme. A ještě řekneme takovou věc, že když jsme kupovali ty první barvy, tak jsme si koupili všech 7 odstínů duhy, ale teďko už jsme profíci a teďko si kupujeme jenom 3 hlavní barvy. No, protože my, když barvíme trička, když batikujeme trička, tak všechny ty odstíny, které máme na těch tričkách, my získáme smícháním 3 základních barev, a to tyrkysové, žluté a magenta. Já jsem si tady koupila žlutou magenta a tohle měla být tyrkys, ale vypadá jako taková temně zelená, tak nevím, jak se mi to podaří namíchat. A já mám červenou, modrou a žlutou, což je taky trošku mimo, ale snad to půjde. Tak, uvidíme. Všechno tady máme nachystané, máme tady dokonce i rukavice, aby jsme se nezamatlali, víte, že kvátky rukavice. Hrnečky jsme si opláchli, otřeli, osušili a můžeme jít na to. Jo, ty hrnečky jsme pečlivě umyli jarem. Víte, že to tady trval asi hodinu, aby to bylo tip-top. Už na ně potom nešahám, že šahám na něj přes hadr, abych si to nezamastil, protože ty barvy jsou vodou ředitelné a mastnota, olej a voda nejdou dohromady. Takže já chci, aby mi tam ty barvy držely, tak proto na ten hrneček už potom nemakám. Jo, tak jdeme na to. Tak jdem. Tak nejdřív si teda namícháme barvy. Takže začnu s tou tyrkysovou, protože tam mě teda zajímá, jak vypadá. Tohle mi teda moc jako tyrkysová nepřipadá. Tady možná byste si říkali, proč to dávám na tu špinavou paletu, ale já jsem si tam naplácala barvy, které nejdu budu umít, tak teď to zkusím dát na to. Takže tyrkysová. Takže tyrkysová, jak to vypadá? No přátelé, tak toto je spíš zelená. To teda jako tyrkysová vůbec nevypadá. Měla jsem si koupit k tomu i bílou, protože teď nevím, jaké odstíny se mi podaří namíchat. Magenta. Tak to je krása. Ta magenta vypadá nádherně. Tak. A žlutá. Žlutá. A smíchání na magenty a žluté získáme, doufám, oranžovou. Tak to jsem přehnala. Dám tam jenom kapičku. Tak. Je tam červená, žlutá. Magenta. Tak zelenou mám krásnou. No, no a teď si dáš tu tyrkysovou a tu magentu a tady budeš mít teda fialovou. Takže magentu a tyrkys. Tak fialovou budu mít taky krásnou. No, tak jo. Tak já mám namícháno, můžu začít. Víteček si otevřel konzervy a asi bude svačit. Víteček si tady bude bubnovat. A já si taky namíchám 7 základních barviček. Takže 3 už mám od výrobce namíchané. A teďko, jako děti ve školce, žlutá a modrá mi dá zelenou. Takže tady si dám trošku modrý, ono to stejně asi mi bude chybět, ta barva. Pak si tam dám trošku žlutý. Je dobrý ty barvy roztřepat, protřepat, promíchat, protože můžou být usazený u dna. A teďko si udělám krásně zelenou. Teďko si použiju modrou a červenou a to mi dá fialovou. Takže, hočky, já to udělám hezky edukativně. Takže, tady si dám červenou. A k ní si dám modrou. A budu se modlit, aby to nepřeteklo. Jsou si štětec. A budu se modlit, aby to byla fialová. Ono to vypadá spíš jako hnědá, ale v příštím videu bude test barev, kde se můžeme zmínit i o tom, jaké odstíny se nám podařilo namíchat. Takže a oranžovou získáme tak, že do žluté kápneme trošičku červené, opravdu malé množství. Častá chyba je, že tam člověk dá hodně ty červený a on to má potom červený a pak tam přilévá žlutou. Až z toho má 10 litrů barvy. Takže stačí jenom trošička. No a poslední odstín, který mi chybí, je jaký? Tyrkysová.
Modrá. Červená, to nezískám, oranžová, to žlutá, nezískám. Zelená, modrá. Černá. Teď by to chtělo tmavě modrou. Hmm. Tak já udělám takovou modrofialovou, takže já udělám takovou modrou. Kapičku červený. Teď tam dám kapičku červený. A ono to bude taková možná tmavě modrá, no. Tak, dobrý. Hezká. Tak, a ještě si sem naliju červenou, žlutou a modrou. Tak, a já mám namícháno. Já si svůj hrneček nabarvím houbičkou. A tuhle rukavici mám na to, abych si neupatlal hrneček a nezamastil. A tuhle rukavici mám na to, abych si neušpinil prsty. Takže, vemu houbičku. A začnu asi, nahoře bude červená, a já tu červenou teda začnu nanášet tady takhle pod tenhle ten okraj. A jak je to takový růžový, krásný, když je tam slabá vrstva. Jo, je to krásný. Tak asi to udělám dvakrát. Tak, ouško. Ouško zevnitř. No dobrý, takže to mám takhle. Já rovnou zkusím ten okraj trošku opravit. Protože to jsem udělal tam, kde jsem nechtěl. No dobrý, takže takhle. Mm-hmm. A teď teda pokračuju oranžovou. Jo. Když se to, přátelé, nepovede tak, jak jsme chtěli, můžeme říkat, že je to umělecký záměr. Jo. Takže to tak umělec zamýšlel. Přesně. V rámci svého návrhu. Takhle jsem to chtěl, hele. Uměleckého, pochopitelně. Tam se mi dělá nějaká pěna, to asi není dobrý. Ty ono to nekraje. To je teda zajímavé. Přijde, že to barva do zřídka. A to jsme ji nijak neředili. Tak, si dám žlutou. To bych chtěla nějaký hrnčířský kruh, kde se tam ten hrneček dál, on by se otáčel a mohli se mávat. Víš co, já to asi udělám po druhý, protože mně přijde, že to je jakoby hřičí ta barva, málo kraje, a tak to udělám asi jako na dvakrát. Tak, zelenou. Dám zelenou. Ta zase kraje dobře, ta jako. Je tak to je jenom v té žlutý. Tohle je krásné. Já bych tomu neříkal problém, bych řekl, že je to vlastnost. Jo, vlastnost. Takže modrou. Tak krásně kraje. Jo, tak to je nádhera. Tak. Teďko teoreticky tmavě modrou. No, vypadá stejně. No, ono, tam nám chybí ta tyrkysová. To máme teďko prostě takovou improvizaci spíš. Dobrý, a teďko teda ten fialový přízrak. Jo, už se to rýsuje. Tak jo, tak co vítečku, tak máš takhle hotovo, nebo ještě pokračuješ? Já to ještě nechám uschnout, ještě si opravím tu žlutou, která mi přijde, že málo kryje. Jo. Tak já si svůj hrneček namaluju štětečkem, minule jsem to zkoušela, moc se mi to nedařilo, takže mám chuť udělat druhý pokus, tak uvidíme, jak se mi to podaří tentokrát. A bohužel teda ty barvy se mi nepodařilo namíchat zas moc dobře, protože ta tyrkysová vypadá takhle zeleně a není to tyrkysová. A nekoupila jsem si bílou, takže budu používat barvy, které mám tady, takže budu postupovat tak trošku chaoticky a intuitivně a uvidíme, co mi z toho vznikne. Zkusím teda opět duhu, tak jdeme na to. No krása, hele, tak tyhle ty barvy kryjou úplně fantasticky. Když tam budu dělat takovéhle proužky. Počkej, až budeš už žlutý, jo. No, právě, ta modrá kryje výborně. Asi to teda zamatlám. Tak. On je ten hrneček vysoký, takže já tam dám ještě jednu rundu. Takhle budu.
takovými tahy postupně budu pokračovat. Jo, přátelé, tak to je krása, koukněte si na to. No, to je verba. Hele, je vidět, že to tak nekryje, ale já využiju přednosti toho odstínování. Krása. Přátelé, tak z téhleté jsem úplně nadšená. Prý magenta, ale je taková fialková, krása. Tak pokračujem červenou. Tady musíme nějak vyřešit úško. Už jsem si tam hrábla. Tak přátelé, jsem nadšená. Už teď se to rýsuje, vypadá to výborně. Tak pokračujeme oranžovou. Tak šup. Jo, ještě tady. Uško. No a zkusíme žluto. A žlutá. Tak uvidíme, jak kreje. No hele, nádhera. Akorát se mi tam dostává ta oranžová. Tak ale úplně nádherný. Která by to chtěla nechat zaschnout. Protože se mi tam matla. Tak tady v té fázi by to, přátelé, asi chtělo počkat. Chvíli to nechat zatvrdnout. A protože ta oranžová se mi dostává do toho. No ale já budu pokračovat. Výborně. A další barvička? Zelená. A teď bych tady byla ráda dala bledě modrou, ale bohužel jsem si koupila tuhle tyrkysovou, která je tmavá, vypadá spíš zeleně, tak tady se vítám. Tady tyrky s pomočkou první. Aha. Ona je taková, no zelená. A je hezká. Je tyrkysová zelená. Tak, a tyrkysová tmavě modrá, no tak teď už tam dám jenom tu fialovou. Pak udělám druhý kolo. A pak udělám druhý kolo, nebo to tak nechám. Tak, a teď ještě tu růžovou, protože ta je krásná. A tahle už je nádherná, no hele, ta to úplně zvedne, tahle barvička. Ta tomu dodá šmrnc. Prostě. Tak, krása. Tak přátelé, já jsem s tím hrnečkem takto spokojená. Přijde mi, že je úplně luxusní. Hele, s těmi barvičkami se mi pracovalo nádherně. Kryjou výborně. A dokonce i těch štětečkou se mi to dělalo lépe než předtím. Tak, nevím, jestli jsou tak dobré ty barvy, nebo jsem se zlepšila já. Teď to teda necháme uschnout a uvidíme. Tak a protože nám ještě zbyla barva a protože nás to baví, tak pokračujeme. A já s tím hrnečku dám druhou vrstvu, protože mně připadá, že to trošku prosvítá. A já jsem si tady našla takovouhle vázičku, kterou jsem dostala. A tady přijde na řadu teda to, co Víteček říkal, že se pokusíme těma barvama překrýt ten motiv. Shodli jsme se na tom společně s dárkyní, že vázička má krásný tvar, ale jinak moc nazdobená není, takže já ji teď vylepším. Milí přátelé, a protože barev máme ještě dost a dost, a protože nás to ještě dost a dost baví, tak frčíme dál. Mně se chce čůrat. A Mina říká, že vyplazuju jazyk a vypadám jak dement. Ale cože? To není pravda, protože to je známka mistrovského soustředění. Yeah.
Tak my máme hotovo a teďko hrnečky necháme do zítřka uschnout a zítra je upečeme. Máme tady nový den, mám nové tričko a hrnečky si dáme do trouby upéct. Ale ještě než tak uděláme, já jsem si všimnul, že já jsem si je trošku upatlal tady. Takže já nejdřív ty upatlaniny z toho odstraním, aby se mi to tam nenapeklo a nebylo to tam jako trvale. Takže buď to můžu takhle ošťourat nechtem, nebo na to si můžu zít nějaký dřevíčko, prostě něčím, tady mám žiletku třeba, prostě já to něčím z toho seškrábu, takhle to seškrábnu žiletkou a pak to ještě vyleštím pískem na nádobí. Vidíš, kdyby jsi z toho třel hned, tak s tím teď nemáš trable, no. A máme tady jednoho generála po bitvě. Tak já jsem si to vyřešila tak, aby se mi to nezamatlalo, že tady jsem si nechala bílý okraj a tady jsem si to namalovala i uvnitř. Potom ty hrnečky dáme do trouby na 30 minut na 160 stupňů. A troubu si předehřejeme, aby to tam opravdu bylo. Tak, máme tady troubu. Rozehřátou na 160 stupňů. Předehřátou na 160 stupňů a teď to tam naskládáme. Takže takhle. A teď to zavřu a nastavím si tady 35 minut. Říkal jsem 30, ale já tam dám 35. Ono se to tam aklimatizuje během 5 minut a potom to tam těch 30 minut se bude vypálovat. Tak, hrnečky máme upečené, nechali jsme je trochu vychladnout a teď si je vyndáme. No a když jsme u toho pečení, tak si tam rovnou šoupneme oběd. Dneska si zapečeme dýni. Tak Vítečku, co tomu říkáš? Výborný, lahůdka. Já myslím ale ty hrnečky. Jo, hrnečky, no na ty se podíváme za chvíli, až se napapáme. Tak a máme to upečené a můžeme se pochlubit hrnečky. Takže, já jsem si tenhle ten opravil, tady jsem si vylepšil ten okraj, takže myslím si, že mi dalších pár let vydrží takhle pěkně okrajový. A potom jsem s barvou PBO jsem vyrobil tenhle ten hrneček a potom s barvou Artemis jsem udělal tenhle ten hrneček a dělal jsem ho molitanovou houbičkou. Takže tohle jsou moje dva krasavci. Plus jeden opravený. Tak a já jsem si dneska malovala štětečkem, na všechno jsem použila štěteček, nazdobila jsem si tuhle krásnou vázu, z které jsem teda opravdu nadšená, líbí se mi to náramně, to je tohle umělecké dílko. No a pak se mi líbí i tenhle ten hrneček, ten se povedl naprosto famózně, jsem z něj taky nadšená, budu si ho šetřit, určitě z něj budu ráda pít. No a pak jsem si tady zkusmo namalovala takovouhle květinu, abyste viděli, že nejen duha se dá malovat, ale samozřejmě můžete si namalovat úplně všechno, třeba Mickey Mouse, že jo? Tak, a jaké barvičky si Mínečko použila? Já jsem použila vlastně úplně na všechno barvy nové, které jsem si koupila, ty ani neznám, jmenují se Pentart, zkusila jsem je teď prvně a jsem s nimi nadšená, takže to je můj tajný favorit zatím a my ty hrnečky budeme ještě testovat, budeme z nich pít a budeme je mít a budeme ještě sledovat, co ty barvy vydrží. Tak a ještě než se rozloučíme, tak vám chci za sebe říct několik tipů, na co jsem přišel a co jsem se naučil. Tak první věc, na kterou jsem přišel, je, že je dobré mít jemňoučký štěteček. Když máte jemňoučký štěteček, tak ono to tam nedělá takový jako brázdy a ta barva se tam hezky roztírá. Tak to je můj tip číslo 1. Tip číslo 2 se týká tohohle toho okraje. Já jsem si myslel, že když ten okraj budu dělat až tady dál od toho kraje, když budu barvit tady dál od kraje, takže je to dobrý. Ale ono se mi to moc nepodařilo, takže já jsem to nakonec naplácal na celý ten hrneček a holce to tady nahoře potom, až se to bude mejt, tak se to tady
jako opotřebuje. Ale mně se nepodařilo to tady nějak efektně a vzhledně namalovat. Takže to byl druhý tip. A třetí tip, co jsem udělal takovou chybku, že jsem si tuhle tu barvu PBO moc naředil a ono byla taková už v některých případech moc řídká. Takže to je takový můj třetí tip. Tu barvu si moc neřeďte, oni většinou jsou naředěné správně. Já mám tip jeden asi, protože víte, Ček už to tady všechno zmiňoval. Já jsem barvila teda rovnou z té plechovky, neředila jsem nic a nevím, jestli je to tou barvou nebo tou technologií, ale hrneček se povedl náravně. A můj tip je ten, že stačí malovat jenom takovými krachičkými tahy štětcem a pak vám tam vznikne i takový krásný obrazec na tom a i se dá udělat třeba pěkně ten okraj. Tak. A protože tohleto video už je hodně dlouhé, tak natočíme ještě jedno a v tom se zmíníme o jednotlivých těch barvičkách. Jednak vám řekneme, jak se nám s nimi pracovalo, potom budeme mít zkušenosti, jak ty barvy drží, protože už ty hrnečky budeme používat nějakou dobu. A také se podíváme na to, jaký je výběr odstínů a pokud se nám nějaké ty barvy budou líbit, pokud se nám podaří je najít ve velkoobchodě a domluvit se s tím dodavatelem, tak je dáme do e-shopu našeho. Tak, protože my máme kreativní obchůdek, který je věnovaný především barvám, tak i proto jsme ty barvy teď testovali a zařídíme určitě vítěze této soutěže testovací do nabídky našeho e-shopu, abyste si i vy mohli nabarvit takhle krásné hrnečky. Jo. Ano. Tak, milí přátelé, to je dneska všechno. Mějte se krásně. Mějte rádi barvy. Mějte rádi sebe. Mějte rádi svět. A zvířátka taky. Ahoj. Ahoj.